vždycky tak trochu. Ano, ale Pohova bojoval i nazí. Gásati bojovali prostě úplně nazí. Štít, topí, meč, ale úplně nazí. A asi si to dokážete představit, když si vemete, když ty Římani stáli proti tisícům nudistů. Ale to nebyli takový kupkáči, jako jsme byli, jako jsme my. To byli muži v nejvším 25 a 20 let vysportovaný. Malý postavy. A řvali a křičili a mlátili prostě. No tak já bych si asi... Tak, jádra přenechám na krylici, na vávítku, na trapě kořisti, tak aby ho to i do budoucnu začalo bavit to letání. Žádnýho králíka, jenom zbytnýho kořist. Tahle, jak si to kreativně chtěli. Váží necelá 4 kila. Kdybych tady měl samce, tak samec váží 2,5 kila. No, něco jste se, ale většinou nebo. Tak ještě jednou se vlastně z té země odrazí. Tak jiný druhý orlu, například pořádej prostřed! Auto! Let's go!
Just a great deal, but that.